5. března tohoto roku zemřel herec David Bailey, který kromě jiných rolí stvárnil i pana Kotna v Pirátech z Karibiku. Dneska si na něj zavzpomínáme aspoň tím, že se na jeho roli v Pirátech podíváme. Pokud se vám video bude líbit, budu rád za like a jdeme na to. Nevíme, kdy se pan Cotton přesně narodil, ale po roce 1720 žil se svým papouškem v zátoce vraků. V této době však Cotton mohl ještě normálně mluvit. Jedné noci se rozhodl, že se vydá s piráty na dražbu. Na té jim majitel představil Scarlett a Giselle, které podvedl Jack Sparrow. Tuto aukci nakonec vyhrál pirát Marky Davy, který byl považován za jednoho z nejbohatších v zátoce vraků. Za 700 peněz a 2 kozy tak získal Scarlett a Giselle. Poté ale následovala roztržka, při které pirát Mungard omylem prostřelil pirátský zákoník. Ten poté přikázal uschovat a řekl, že každému, kdo o této události něco řekne, usekne jazyk. Pan Cotton poté řekl, že nikomu ani muk, ale nevíme, jestli tento svůj slib dodržel. Tak či tak Mungard panu Cottonovi jazyk vyříznul a tomu tak nezbylo nic jiného, než aby naučil svého papouška mluvit za něj. Jak se mu to podařilo, nevíme, ale po pár dnech uspěl a měl tak svého řečníka. S papouškem se pak rozhodl připojit se do posádky Jacka Sparrowa, který spolu s Joshem Gibsonem a Willem Turnerem hledal piráty na Interceptor. Když se Jack ptal pana Cottona na jeho odvahu, tak se dozvěděl, že je hluchý a místo něj mu odpověděl jeho papoušek. Jeho odpověď Jack přijal a tak se posádka mohla vydat na moře. Den po vyputí je ale potkala poměrně velká bouře a během té Jack stál spolu s panem Cottonem u kormidla. Zanedlouho už ale doplul na Isla de Muerta, kde Jack dal posádce instrukce, aby se držela zákoníku. Po příchodu Vila se tak i stalo a Interceptor odplul bez něj, ale jeho přítomnost vynahradila Perla, která je začala pronásledovat. I přes veškeré pokusy uniknout byla nakonec celá posádka uvězněna v cele. Pane Cottone, odpovězte! Je němý, pane. Vyřízli mu jazyk, tak vycvičil papouška, aby mluvil za ně. Perla pak znovu doplula k ostrovu s astéckým pokladem. Z Isla de Muerta se ale vrátila Elizabeth a prosila piráty o pomoc. Ti ale odpluli a objevili se až u popravy Jacka, kde mu pomohli s oprátky. Následující rok posádka navštívila řadu míst, ale tyto cesty skončily, když se Jack dozvěděl o Krakenovi. Vydali se proto na ostrov Pelegostos, kde byla posádka zajata domorodci. Ti část posádky snědli a udělali z jejich kostí klece, do kterých pak dali přeživší, mezi kterými byl i pan Cotton. Nakonec se ale půlce pirátů podařilo dostat z klece a později i z ostrova. Nalodili se tak i spolu s Pintelem, Raggetym a Jackem na Perlu a vydali se na moře. Když se setkali s posádkou bludného Holanděna, tak Cotton vydržel u krku dýku Palifico, ale po chvilce Jackova vyjednávání se vydala posádka za Tyou Dalmou. Od té pak vedla cesta do Tortugy, kde bylo cílem získat pro Davyho Jonese 99 duší. Jack se ale s Perlou vydal na Isla Cruces a při úniku z tohoto ostrova se k Perle přiblížil Kraken. Pan Cotton byl jeden z mála, kteří toto setkání přežili. Piráti se pak znovu vydali k Tyje Dalmě, kde si připili na Jacka a papoušek pak za pana Cottona souhlasil s účastí na výpravě na konec světa. S novým kapitánem Hectorem Barbosou se tak všichni vydali do Singapuru, kde se Cotton vydal s ostatními přes kanalizaci do zázemí Seofengových lázní. Papoušek byl mezi tím spolu s opičákem Jackem u Tyje Dalmy, která měla za úkol přehlušit zvuky pilek pirátů. Po přemožení Seofengových mužů se Cotton postavil k ovládání páry a po vypuknutí bitvy se spolu s ostatními vydal do zákrytu, protože podlaha pod lázněmi byla odpálena. Všichni se pak přesunuli do ulic Singapuru, kde pokračoval souboj. Cotton byl schovaný za sudem, kde pálil na vojáky východoindické obchodní společnosti. Nakonec byl ale vyjednal loď, posádku i mapy a piráti se tak mohli přesunout na Haipeng. Po plavbě skrz mrazivé ledovce se všichni nakonec dostali až na konec světa. Cotton i papoušek se dostali v bezpečí do říše Davyho Jonese a všichni pak zahlédli Jacka, který připlul na Perle, která byla nesena kraby vyslanými Tyjou Dalmou. Když se Jack dostal na pláž a uvědomil si, kde vlastně je, tak začal vybírat ty, kteří s ním budou moct plout. Pan Cotton i se svým papouškem byl mezi tyto lidi vybrán, ale nakonec se stejně všichni na Perlu dostali a vypluli na nekonečné moře v říši Davyho Jonese. Po delší době Jack na způsob návratu přišel a tak se téměř všichni dostali až k ostrovu, na kterém byla mrtvola Krakena. Cotton ve výpravě pro pitnou vodu nebyl a zůstal tak na lodi, na které mezi tím vypukla vzpoura vedená Willem Turnerem. Po řadě vyjednávání mezi Barbosou, Fengem, Jackem a Beckettem se ale došlo k dohodě a pan Cotton vyplul na Perle do zátoky vraků. Tohle podělanýho zatuchlýho zrádce šoupněte okamžitě do pasy. Cotton i se svým papouškem se po sněmu vydal na Perlu postavit se Beckettově armádě, ale papoušek odletěl, když uviděl, kolik lodí východoindická společnost má. Cotton ale zůstal na Perle a stál za kormidlem, když se vydala do víru Calypso.
Barbossa si od něj kormidlo ale převzal a Cotton zůstal s Barbossou i při boji s posádkou bludného Holanděna a vojáky východoindické obchodní společnosti. Po souboji s několika muži Davyho Jonese se Cotton ujal kormidla, ale Perla narazila do Holanděna. Nakonec se přece jenom dostala v pořádku z víru a papoušek se na lodi znovu objevil. S panem Cottonem pak byl i při společném útoku Holanděna a Perly na Endeavor, která byla rozstřílena. Po vítězství se Perla vydala do Tortugy, kde Barbossa nechal Jacka a vydal se s lodí na moře. Pan Cotton plul na Perle s Barbossou, ale co se s ním stalo dál, bohužel nevíme. Líbilo se vám dnešní video? Pokud ano a nechcete přijít o další, tak budu rád za odběr a do komentáře mi můžete napsat, o jakém pirátovi nebo námořníkovi byste se rádi dozvěděli víc.